Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude takový voňavý video a budou to teda moje tipy na Yankee Candle vosky, na kterých si pochutnáte. Teda doufám, že ne doslova, protože některý z nich bych klidně ráda snědla, protože fakt voní. Já právě úplně nejvíc miluju na Yankee Candle vosky, které voní jako jídlo, nějaký sladký. A toto je pro mě prostě nejútulnější vůně, miluju sladký vůně, takže jako všechno, co je tady, je přeslazení jako prase. Jako první tady mám teda rhubarb crumble, což je nějaký rebarborový koláč. Ten teda vypadá takhle a voní naprosto božsky. Trošku tam cítím takový, jako, že to je taky kyselavý, ale přitom jakoby hodně sladký, což přesně ta rebarbora taková jako je. To voní naprosto dokonale. Další tady mám další nějaký koláč. Koláče jsou prostě moje. A tohle je teda vosk Tarte Tatin. Nevím, co to je za koláč. Nějaký asi jablečný koláč. Ten vypadá právě takhle. Já myslím, že to bude vonět tak jako docela vánočně už možná. Jo, tam je nějaký jabka, hřebíček, skořice, takový fakt útulný, podzimní až zimní, fakt super. Další věc tady je Magic Cookie Bar, takže nějaká sušenka, řez, nebo něco takového, spíš řez, co je na fotce. Je to tohle. Na fotce je nějaký řez. A to mi připomíná co? Já tam cítím hodně vanilku teda nějakou. No. A mělo by to být, jo, hele, sušenky, choco caramel. Jo, to je to, tam cítím. Čokoláda. Je. Já zase furt nemohla vzpomenout, říkám, ne, to není vanilka. Čokoláda. Voní to jako čokoláda, voní to úplně úžasný, ježišmarja, teď jsem to dostala chuť. Mám tu další takovou sladoučkou věc, což je vůně Macaron Treats, takže makronky. Jo, ty jsou sladoučky. No, víte, jak jsou makronky přeslazený? Tak tohle je přesně ta vůně. Taková ta sněhová, extrémně přeslazená vůně. Což mě nevadí, to já ráda, takže na tomhle si taky smrznete. Další věc, to už jako prostě podle názvu musí být úžasný. A je to vůně Vanilla Cupcake, což je teda, jak již název napovídá, vanilkovej cupcake. Já to musím teďka počuchat. V těch pytličkách je to fakt dobrý, to skladování. Když jsem to měla všechno pokupy otevřený a ta vůně prostě se tak jako spojily a už to nevonilo tak, jak by to mělo, takže jsem to všechno strkala do pytličku a ty vůně se fakt jako udržej a nikam neuprchávají, nespojují se a tak. Takže jo, dobrý vynález. Jo, prostě vanilka. Miluju vanilku ve všem a na všem. Takže vanilka prostě úžasná. Kdo milujete vanilku, tak tohle povinná výbava. No a tady poslední dvě. Jeden, ten jsem teda ještě nevyzkoušela. A je to teda anýs a pomeranč. Ten je takovej, ale jako je hodně takový aromatický a voní přesně tak, jak prostě píšou, což u všeho tak prostě je. Což se mi líbí, že nakonec, když víte, co si kupujete, tak ono to tak opravdu voní, že si nemyslíte, že ježiš, tam je tohle, to tak hezky voní, přijde vám něco smrdutýho, co vůbec nepřipomíná to a to. Tak to vůbec není u Yankee Candle, prostě vždycky to voní tak, jak to popisujou. No a tohle je prostě pomeranč. Nevím, proč tam cítím trošičku i čokoládu. A to je asi blbost. To bude ten anýs. Jo, ten je takový hodně ovoněnej. Jo, takže taky dobrý. A určitě zkusím. Je to takový spíš možná vánočnější. Ten anýs, pomeranč. No, podzim, zima, Vánoce. Tak různě. Jako myslím, že tenhle bude super. Ale není to úplně jako největší favorita z těchto těch všech. Nejvíc tady voní asi to rhubarb crumble. Ta poslední věc, už to není koláč ani nic pečeného a
Jsou to teda, je to vůně jablek, a to teda konkrétně McIntosh. Takže to voní přímo po téhle odrůdě. A je to svěží jablečná vůně. Tak to úplně tak jako osvěží, je to teda docela silný. Tak když tomu čmuchám, ježiši Kriste. Ale voní to fakt jako hezky, jako po pokoji. Stačí chviličko zapálit a voní celý pokoj. Po jablíčkách, takže to je úžasný. No a tohle už je teda celý video s mýma tipama na další Yankee Candle vosky. Vy jste se mě právě ptali na nějaký podzimní vosky, jestli natočím podzimní vosky. Já si říkám, že teda jako jo, no ale nevím, jestli jsou úplně podzimní. Já teda si je schovávám vždycky na podzim a v letě dávám jenom takový ty květinový a vyloženě takový ty letní ovocný. Jo, prostě zvoní letního ovoce, tak to používám vždycky přes leto, přes jaro. A tady tyhle ty koláčové a tady ty desertové věcičky si schovávám vždycky na podzim a na zimu. Teda spíš hlavně na ten podzim. Tady tyhle ty. Takže nevím, jestli to máte brát jako prostě podzimní vosky. Já myslím, že jako se to dá používat klidně jako celý rok, jo, ale já si to prostě schovávám, abych si ty vůně zafixovala, že jsou podzimní a pak se mi to prostě tak vybavila taková ta podzimní atmosféra, takový to útulno. Což já vždycky u těch sladkých věcí tak nějak mám, no. Kdo mi to připomíná právě takový to pečení cukrový. Tak proto asi to mám takový spojený s tím podzimem, Vánocema a tak. No, vánoční vosky nevím, jestli budu točit, protože myslím, že jsem to obsáhla všechno loni. Ale podívám se na to video, zkouknu, co jsem všechno vám zmiňovala. A když tak bych teda nějaký to videjko natočila, no. Protože já jsem velký milovník Yankee Candle vosků a obávám se, že už jich mám možná docela dost. Ale nikdy to není dost. Tohle jsou moje Yankee Candle vosky. Nevím, jestli byste chtěli jako celý prostě video, kde, ježiš, to tak hezky zavonilo, kde prostě popisuju všechny ty vůně, který jako já mám, nebo jenom ukázala sbírku. Možná jsem vám to stejně ve všech videích tak nějak ukazovala, tak když tak mi napište, jestli byste chtěli nebo ne. Můžu klidně natočit. Tady mám ty zimní. Tohle jsou teda, myslím, že většina těch vánočních a jsem tam nějaký to podzimní. Tady ty jsem zmiňovala loňským videu, takže pokud chcete vidět zase nějaký další tipy, tak koukněte na loňský video, kde jsem zmiňovala taky nějaký super voňavý, třeba tady s tím medvídkem, to nádherně mění. No. Jinak mám takový jako stálice. A pak tady mám právě oddělený ty jarní a letní. Ježiš, to je takový svěží. Jahody, Bahama, jo, nějaký kytky, prostě. No, znáte to. Takže tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. Bylo v takových trošku stísněných podmínkách, protože nevím, kdy mám točit, protože furt tva, takže snad si vystačíme s takovým jako umělejším světlem. No, ale chtěla jsem už po dlouhé době zase něco natočit, protože už jsem dlouho nic nenatočila. Tak se omlouvám, prostě teďka je to tady trošku šílený, furt předěláváme něco, tak nemám ani jako na to točit nějakou plný náladu. Ale zrovna teďka jsem si řekla, že teda mám chuť něco natočit a konkrétně teda ty vosky. Takže tady to máte a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj. A příště už to budou vánoční videa, třeba tvorba vánočního věce.